Takže čau lidi. Vítám vás u dalšího díla z mise na Minecraft světě, prostě v Minecraftu. Vím, že to není pravý Minecraft, nemusím. Tam to já furt říkáte, nemusíte mi to připomínat, když furt nemám žádný komentáře. Ale prostě já jsem lepší. Tady jsem skončil, protože já jsem natáčel jedno video. Já ho omylem vypnu. Co se v tom videu stalo, bylo, že jsem umřel. A to je všechno. Prostě mě odbouchnul creeper. Opa. Co chci dneska? Chci, aby to video bylo celkem krátký. Přázený kvůli tomu vybuchovi inventář. Tak. Opa. Tak to máme slaninu. Hej, jdu na tu horu, protože je čerbaň. Nebo můžu jít do tam ty jeskyně. No, koukneme se do té jeskyně, protože prostě proč ne, že jo? Když můžem, tak můžem. A mám pocit, že spoustu nebudeme moct. No, je to celkem výška. Já myslím, že moc nemůžem. Tak. A co tam je, to je kopr? Je to kopr? Je to kopr. Vážně, to je kopr, to vypadá divně. Jo, je to měď, Takže, já jsem se polekl. Hej, kámo, mě dochytí infarkt z tebe, já mě brní celý nohy. Ne, pleniteli, nepleň mě, nesplň mě. Jak jsi tam vůbec vzal? Nechci to snad řešit ani. Takže já nevím, kudy to bylo. Jo, tady, tudy. Ahoj, plenitelku, já tě vidím, ty zmrze. Doufám, že umřeš. Chcípák jeden, vole. Ahoj. No, vidíš mě rád? Já tebe ne, ty zmrze. Jo, a pojď. Aha, zmrde, myslím, vole. Ne, já ho vedu domů. Tak to ne, ty zmrde. Do vody. Do piči. Já musím plavat. Tak. Víš co, já mám taky kus. Tak uděláme si kus lukostřelby. Co? Nechceš? Já se neptám, co chceš. Kus lukostřelby, jo. Děkuji. Za potlesk by nebyl. Že vezmu i tohle zlo. Protože... Že jo, proč ne? No. Jedle ho natáčím. 3 minuty 50. No, tak jako... Jdeme si vystavit vajku. A půjdeme dělat okna. Nebo okno, protože moc místa tady nemám, že? Kde je tady. Co to nad ní vůbec je? To je... No, nevím. Dej mi sem. Vypadá celkem dobře. Jak by to řekli dnešní generace? Celkem cool. No. Takže. Teďka by to chtěl pec. Tu nemáme samozřejmě. Samozřejmě, že ji nemáme. Protože něco, co bychom měli, ale protože my jsme úplně ňoumové. Teda, dobře, já jsem úplně ňouma a prostě jsem kripl. A neumím kámo si dělat zásobu čehokoliv. Dáme ploty, protože proč ne? Kam by se ty torčky hodily, hlavně, že jsem je všechny využil na to. Víte, na osvětlení jeskyně a stejně jsem nic se nezviděl. Tak zapadá nám sluníčko hezky. Crafting table. Mám
pec. Máme pec. Takže teďka třeba nějaký palivo. Takže dáme tam tohle. Kde mám ten písek? Tady mám písek. Až to tady osvítí, zatímco půjdu spinkat. Chopší more. Tak máme jedno sklo. Ještě přebeme jedno, potom to můžeme nechat. Tak, jakože... Dobrý. Vezmeme tady vlnu od ovcí, protože vlna je co? Dobrý materiál na stavění. Proč jsou všechny ovce, které jsem se tím potkal, prostě neger, kámo. Černýho zbarvení. Prostě jsou černý, no, kámo, prostě jsou negři, megři, tygři, more. Bílý tygři, liberec, more. Jak v té reklamě. Bum, bum, bum. Hej, jak... Ty, vyskoč. Bang, more. Vyskákej to. Bang, bung, bang, bang, baby. Bibi, bubu. Baba, bebe, bebe, bibu, babu. Říkám, že kdyby jsem se teďka spawnul, třeba na spawnu, tak ti říkám, že se nedostanu zpátky domů. Protože jsem prostě jeblina, která všechno zapomene. Kdybych to zapomněl do pár sekund. No prostě já to nevím, já už nevím ani kudy jsem šel. Vím, že už se to jednou stalo, snad v prvním díle se to stalo, I don't know. OK, dobrý výhled. To všechno to tady je. Ještě jsou tady slunečnice. A dobrý výhled je na druhou stranu. Na zmrdy v řece, ale. No. Vidíte ty zmrdy? Ty, jak se tam plavou? Ti mě otravují. Hodně. Tak. Vezmeme si tady slaninu. Čau slanina. Teda. Se musíme opravit. Prasátko. Au. Tak, ale kam? Neříkejte, že to nevypadá jak slanina. Ne. Jsem myslel, že už chcípnu. Au. To bolí. To hodně bolí. Tak. Lidi, já musím končit. A doufám, že se vám tohle krátké video bude líbit. A jak jsem slyšel u nějakých youtuberů, který už sice nesleduju, ale vždycky to tak začínaly video. Dávej like, odběr, zvoneček, ať nejsi blbeček. Sice jsem to postral, ale to je jedno. Prostě dávejte ten odběr, děkuji. A lajky taky můžete. Pa.